Čau, tak vítejte u mého videa, třetí díl. Tak a budeme dělat zombie ruku. Zombie. Tak, budeme dělat zombie ruku tady, aby šli vidět i kosti. Tak začneme. Budeme používat Herkules, kělímek s vodou, štěpek, šulky, bílá tuška a vodové barvy. Tak, můžeme začít. Tak jo. Tak si vezmeme bílou tušku a takhle. Musím to být i ty šulky, víte? No, to vyjde, dobrý. Tak. Tak máme to tady označené. To zavřem. Máme. Utrhli jsme si papírky a udělali jsme si třeba takové tenké papíry. A chceme, aby to bylo hrubé, aby tam vlezly ty šulky, aby jsme udělali ty kosti, tak to musíme udělat 100krát takové papírky. Tak jo. Tak jo. Tady to máme bílé, tak. Tak. Musí to přecházet i přes i naše opravdové kosti. Jo. Tak kde je tady kost, tak musíme takhle dát. Tak. Aby to tak vycházelo, chápete? Dobře, tak můžeme začít na chvíli. Wow. To je hostí. Tak. A můžeme chvíli. Jako moc to často nedělejte, protože to by ta kůže potom nevysala. A jako budete si mě asi ptát, jak to sundat, že? Pod vodou to sundávejte a prosím vás, nedělejte to často prostě to nedělejte často a soupavejte to s vodou. Jo, a ne sucho, protože to vás bude bolet. Znamená to, ne? Tak jo. Trošku taky. Tak. Musí to být hrubá čára. Tak, kde to budeme chtít? Vezmeme si ty kousky papírku a budeme si je trhat. Trhneme si kostiček a přilepím si to na ruku. No tak postupně přilepovat, aby jsme udělali tak velkou vrstvu. A trošku to tak zvedajte. Tuhle hrot tímto zvedajte tak. A zde vám s tím všem nic takového. Tak, dobře. A jdeme na další. To je takové tenké. Ne. To vyhodíme. Tak si vezmeme takový kousek. Protože tenké, úplně tenké neberem. Úplně neberem. Kousek zase. Tak. A zase. Lepíme. Pořád lepíme. Aby nám to rychle neuschlo, tak budeme začít na i z druhé strany. No,
Svatý. Tady si trošku dáme na pilo, tak. To je strašně těžké to nápad, protože se vám tady přihlásit. Tak, tady trošku, když vám to bude vyčuhovat. Těžko, tady vyčuhovat. A tím hrotem to budeme zvedat. Tak, aby to bylo nějak takové, no? To je jako 3D. Tak. Zkusíme? Musí to být hodně. A trošku si to i ustřihne, jo? Potom. Tak, počkáme, až to usne. A zatím budeme další lepit. Tam se to ještě zasypalo. A nebudeme dávat, jako, potom na to ukážu. Budeme takhle to přilapovat. Počkám, až to uskne. A takhle to vypadá. Vypadá to jako skoro zombie kousky. A jo, a ti, kteří mají umělou krev, tak vy to budete taky zase používat. Tak, počkám, až to uskne. Tak zatím nemáme nůžky. Tak. Nůžky ještě budeme potřebovat. A tady. Kousek. Budeme se to snažit i přátelské. Tak, třeba tady dáme. Tak, a budeme se to snažit i přátelské. A takhle to zakryjte. Tak. A po vás budu ještě tak. Hop, hop. Hop, hop. Tak. Tak to prostě nějak upravit. A zachráníte si to ještě kousky. Tak když to takhle stagnujete, tak si to takhle i zachráníte. Tak to je moc tohle. Ví, a to je chyba. To je velká chyba. No, nikam nechoď. To potřebuje trpělivost a to. To samé jak na druhé straně.
Tak. Prostě si to dělejte 100krát, ať se vám to nějak povede. Víte? Tak až to tak takhle nastřím. Ještě tu druhou stranu, tak aby se to nezachránilo. Tak. Tak. A to samé tady. Jak máme ty kosti, tak budeme mít tady. Trošku z toho střínka. A radši tam dejte. Moc ní nepohybujte s tou rukou, tak tam radši dejte i rapidu. Tak. A vezmu to místě. Tak. A kdybyste to nezvládli utrhovat, tak radši zavolejte rodiče nebo tak nějak. Tak. A můžete zpěvat i ty, co jste měli předtím. Takhle, aby vám to ještě lépe drželo. Dohromady. Víte, už je o ně lepší. A čím dál to tak dělejte. Tady se zase opravíme trošku. Tak. Tak a nalepíme to zase takto. Mě to prostě, jako, mě prostě takové napádají, takové věci. Dělal jsem na věci, na nějaké, napádají mě to různé věci. A teď se dívám na jednu holku, co vytvořila, co vystřelila medvěda a, a udělala z toho, že vražedný nedělal. Já to tak myslím. Ale je strašně geniální a prostě ona je super, jako ona má dobré nápady. Ještě tu zombie, jak udělala, ona je prostě super. Jo, jako, já nemám žádné slovy. Dívejte. Už to je o ně lepší, je? A potom to ještě vybarvíme. Tak zatím pokračování příště.